Mm. Už tady se nedá vůbec spát. Prčic. Hej, furt vypadá, že spí. Tak. Já se jdu asi kouknout televizi. Stejně to vypadá, že furt jako půlnoc, tak snad něco budou dávat zajímavého. Ty vole, kdy je zase? Jo, jestli šel chlastat zase, jak to bude něco. Já se budu rozpáňkovat. Yeah. Tak schválně, co tady dávají? To vypínám. Asi úplně nepotřebuji vidět všechno. Se jdu kouknout, jestli ještě furt spí. Třeba se mezi tím probudil. Čau. Ahoj. Jak to, že jsi Jaká byla vzoru? noc? No, tak byl jsem se rozpáňkovat a už nemůžu nějak spát. Tak to jo. Nevím, mě nešlo už výlet. nějak to snout, tak Kolik je hodin vůbec? 3 ráno. ježišmarja, co budeme Asi sakra dám mezi ti. tím dělat? Dám si džus. Je odpornej, varuju tě. Jo, už jsem u tebe pil džus, vím, že je hnusný. No, Fuj, ty vole, to je hnusný. no. Fuj, co jsi do toho dal? Aha. No, to radši ani nechtěji vědět. Já už si to Ach totiž jo. nepamatuju ani sám, dělal jsem to v opilsti. Ježiši. Takže co tam je, absolutně nemám tucha. Ach ty alkoholiku. Co Já- máš v plánu dneska? Ale asi jen tak se projet. Co ty? Já jsem se seznámil s nějakou holkou, jak za ní pojedu. Holkou? Jo, pojdu se za ní podívat, třeba se seznámíme nějak víc. Jo. Aha. A něco z toho třeba bude. Vypadá docela hezky, jak se usměla. Já asi jdu na čerstvý vzduch. Jo, tak já tak už půjdu, máme v 6 a Janu schůzku, takže Jo. Tak jo. že já půjdu s tebou. Asi vezmu nějaké auto. Ty vole, co to tady máš za velký auto? No, šéfík dal trošku peníze, tak Ježiši. jsem si tady koupil tu. Ježiši, ty vado. No. Nevadí. Ty máš tady své auto. Jo. Tak třeba odpoledne se uvidíme. Jo. Tak, Jestli budu mít na to čas na tebe, jestli nebudu snít. tak snad si uděláš nějaký čas. Jo, možná jo. Tak zatím. Čau. No to snad ne. Já jsem myslel, že něco mezi námi, něco začíná. Asi jsem se mýlil. Ale i tak. Stejně něco mezi náma cítím. Možná to s tou holkou nevyjde. Možná bude úplně blbá, nebo já nevím. No, tak si tady dáme Andíčko někde. Dáme stojáci nějaký. A už bude hodná, nějaký vztah by se mi hodil.
Nějak se mi to nelíbí, ale s tou holkou. Vytáhnu nějaký hezčí auto na to, abych udělal dojem. Když to dopadne špatně, tak nevím, jako. Doufám, že to dopadne špatně, ale zase chci, aby byl šťastný, ale chci, aby prozkoumal svoje možnosti dál. Tady to vždycky bylo hezký. Ať si to hezky užije, ať udělám dojem na ní. Tak snad na ní udělám dojem. Takhle na autíčku. Ty vole, není to on, ten v tom autě přede mnou. Já ho nechci potkat s tady tou holkou, co tady mám do háje. Ach jo. A jak se půjdeme podívat k té majmání základně a po dálnici na pláž a tam to táto. Tam se teda popovídáme víc. Sice mu úplně nechci rušit schůzku, ale... Ale... Co už? Trošku smajlíka do toho. Wow. Ty vado. Není to autu nic, ty vado? Takový ostíná, já si v pohodě. Tak třeba když bude chtít. Počkej, natankuju tady. Doufám, že tam pak přijede. Fajn, rozumíme si. No, já u něho nechci ale přijít. Jenom kvůli nějaký blbý holce. Bude chtít s ní určitě trávit hodně teďka času a tak. Jo, klidně zítra můžeme jet někam na výlet, jen my dva zase. Proč ne, že jo? Nemůžu ho ztratit. Ne, když sám pro něho něco cítím. Ještě mě napadlo vlastně vodní skútr, mohli bychom se jet na západ sluníčka, třeba se podívat, jestli bys chtěla. Tady byly vždycky ty. Jak to tady třeba hodím. Možná už tady je. Ruskýho kola. Jo, tak já tě teda vyhodím u toho, tady u obchůdku a sedím z uvajenského kola teda. Když si potřebuješ něco koupit, já najdu aspoň místo na zapáňkování. A třeba se potkáme tady. No. No. Třeba už někde tady je. Nevím.
Bývají, tady není místa na zaparkování. To hodím sem. Říkal, že bude u toho ruského kola. Snad tam je. Chci ho vidět. Snad přijde za chvilku z toho obchodu. Tady na něj nechci čekat dlouho. Počkej, to je Alex? Alexi! Alexi, čau! Čau, co tady děláš? Ale říkal jsem si, že tady se půjdu kouknout na ruský kolo. Jo. Co ty? Mě stalkuješ nebo co? Když jsem ti psal, že jdeme sem? Ne, já jsem ti psal, že to půjdu rovnou na pláž, tak jsem si říkal, proč se tady rovnou nekouknout. Jo. Většinou to tady vypadá hezky. Jo, našel do obchodu, já tady na ní počkám. Docela se nezumím, asi spoupám na západ slunce, na schůd vodním se podívat. Ale to jsme dělali my. Ne, nedělali. Možná tak v tvém snu nějakým? Budeš ti dneska u mě přespat? Nevím, jestli nebude spát ona u mě. Když tak ti napíšu. Dobře. Nechci nic říkat, ale první noci nikoho asi nebra k sobě úplně. Jo, tak ona vypadá hodně, že... No, to jsme si říkali taky o sobě a fakt mafiáni. No, ale tak ona je policistka, takže... A to se jako nebojíš? Ne. Neví, co dělám za práci. Ale někdy to bude chtít zjistit. Někdy jo, to zjistí. Někdy se o tom pobavíme. Jo. A možná ještě přemýšlím, že půjčím helikoptérem a že se pak pojedeme preletět. Někam. Nechceš zítra třeba na výlet? Nevím, jestli nepojedu s ní na výlet. Napíšu ti. A já už musím, já počkám ani u toho kola. Když tak napíšu, zatím, čau. Čau. To je špatný. To je fakt špatný. Strach jsem ho už teďka. Jenom kvůli tý blbý policajce. Už tu ženskou nemám rád teďka. A to ji ani neznám. Musím se ho nějak přebrat zpátky. Ale jak? Jak to mám udělat? A ty už jsi tady, tak jdeme se svíst. Jo, že pak musíš do práce, jasný. Jasný, já ti pak hodím. Nebo nestíháš? Nebo jak já tě hodím teď do práce teda. Se můžeme jít někdy příště. Taková ženská. Či jo. On tady stojí. Ale jeden kámoš nás asi stalkuje, nebo já nevím. Taky důvodu se tady objevilo. Asi. Dobrý, tak já tě odvezu tak k stanici. Nebo kam chceš hodit? Jo, tak já tě hodím tady na zastávku, já se pak půjdu podívat na pláž ještě. Se najít.
Dobře. A asi pojedu domů. Nechci být úplně tady. Tak jo, tak ahoj. Napíšem si, když tak večer se můžeme ještě sejít, až skončíš práci. Jasný, měj se, ahoj. Nechci už to být. A co já teď budu dělat? Uhněte. No, asi si tady počkám na Maxe, jak mi vysvětlit. A když najednou já napáš, když jsem mu napsal, že tam jedu taky. Tak třeba přijde domů. Já včas. Uměl to. Semafory blbý. Nemám na tohle fakt, že jo. No, už přijel, ale zajel do garáže, tak asi se mnou nechce bavit a asi mě viděla a já jedu domů. A tady ještě počkám, kdyby náhodou chtěl ještě někam jít. Ale nevím, jestli mě třeba viděl nebo neviděl, ale ještě tady chvilku počkám. To je přemýšlím, že mu... Jo, tak. Už odepsal dřív, chceš ke mně? OK, tak já napíšu. Si dám trošku whisky. Jenom jednu. Ať to nepřeženu. A proč nechce jít rovnou ke mně? Asi možná... Já mám přiřadím auto, ať nevidí, co mám za auto. A nechám třeba tady někde. Co to nespojí s tím. Čau, Alexi. Čau. Tak co? Jak se máme? Ty jsi se chlastal. To je vedlejší tečka. Ach jo, s tebou to nejde už. Se nemůžu bavit s alkoholikem. Ale... Alexi, nechoď, Co ne? prosím. První nás sleduješ, pak chlastáš. Víš, že nemám rád alkohol. Je to jediná věc, jak se odreagovat. Nevím, jestli jdi třeba zaplavat. Fakt nechceš jít ke mně? Ne, ona dneska poje asi ke mně, takže... Takže budeme asi dneska, dnešní noc asi budeme u mě. A nebo pojedeme někam na výlet. Na výlet, jo. No, tak znáš to. Někam nějaký noční jezděníčko po vodě na moři. Máš zakázáno jezdit na moři v noci, jestli to nevíš. Jo, vím to, ale tak jako sní klidně. Co, když je policajtka, tak ti to najednou nevadí?
Co ty máš za problém? Jen... Nechci o tebe přijít jenom kvůli ní. No však kámoši zůstaneme, to se neboj. Já občas se na tebe i čas udělám, ale chápeš, teď se budu věnovat jí, jestli nám to vyjde. Já asi už půjdu dovnitř. Počkej. Jestli chceš, tak můžeme dát někde kafe. Jo, asi jo. Tak pojď. Máš tady někde auto? Jo, kousek. Nebo půjdem pěšky někam. Tak jo. Nevím, jestli tady máš nějaký obchod kousek. No. Nevím, jsem si úplně... Ach jo, to je všechno daleko. Nebo můžu tě vzít mým autem. Jo, můžeme. Tak pojď. Mě to tak napadlo, No, že dřív nebo později bys to asi zjistila. co? To je tvoje auto? Jo, jo, Ty jo. Tak si počkej. nástup. Ty jo. Někdo, že jsme o tomhle autě neřekl. Jo, tak mám to jenom na takový ty lepší příležitosti, jako když třeba s někým někam takhle pojedu, jako s tou holkou třeba teď. Jo. Jasný. Jseš pevný takový obyčejnější člověk, jakoby kamarádský, co s tím jede. Aha. Tak. Tak jo, no. Nebo jakoby neobyčejnější, ale jakoby kamarád. Spíš tam na takovýhle ty seznámení s nějakou holkou nebo něco. Nebo s někým. Jo. Jasný, chápu. Co, chceš tu stěchu? Neskoušej nic. Nech ho bejt. A ani nemají kafe. Já jsem u kolu. Já asi taky. Ach jo. No, dám si až venku. Docela dobrá. Ještě mám cigo. Já jsem myslel, že nekouříš. Jo, to jenom občas. No. Ještě nějaký bonbonky. Ale nemusíš to házet na zem. Svaneč. Tak, mňam. Chceš hodit domů? Nebo dojdeš? Klidně mě můžeš hodit, ale... Asi chci víc s sebou, Aha. dokavať to jde. Tak já si jenom přihodím auta, jestli to nevadí. Jo, jasný. A nebo ne, já tě odvezu tímhle, ať máš nějaký zážitek. Děkuju. No co, a chvíli autíčko šéf dal nějaký bonusy, takže...
Tak to jo. Jsem si koupil auto. Kolik tě to vůbec stálo? No, asi 8 milionů. Ty kokos. No, to je jako bohatší, ale nevadí. Tak jsme tady. Kdyby nevyšly třeba plány, tak můžeš když tak kdykoliv ke mně. Když nevyjdou plány, tak já když tak přijedu a to. Když kdyby třeba musel zůstat díl v práci, tak napíšu něco podniknem. Tak jo. Budu se těšit. Tak zatím, čau. Zatím, čau. Tak snad jim to nevyjde. Chci strávit s ním čas. Debile, viděl jsi mi tam. Snad přijede. Možná bude nějaký výlet. Ale předtím, než něco vůbec to... Stejně. No, víno moc nejde poznat, tak si dám trochu vína. Na bolest. No, možná na něco trošku zapomenu. Jo, to je dobrý. Jo, vypadá to, že půjdeme na výlet, tak já si tady asi dám džusík a napíšu to Maxovi. Okay. Možná to stačí. Nechci se úplně ožrat, co kdyby náhodou. A tenhle ten hnusný džus. Potom vůbec nejde cítit, že jsem něco pil. Fuj. Furt nevím, z čeho to sakra dělám. Vrátíme. S tím. Tak uvidím, jestli napíše. Já si zatím tady chvilku sednu, mám ještě čas chvilku. Možná jsem to Pokud jenom... půjdu vyzvednout. A tím se později večer. A něco píše. My? Ty a ta holka. Jo. Prosím, ať se na mě nevysel, prosím. Prosím. Píšu nějaký... Prosím. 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 Něco napiš. A nechaj ve mně jenom na zobrazenou. Jo, jaká policajtka dělá brigádu ve strip klubu? To nemá cenu. Musím se opít. Jinak se z toho něco zblázním. Ale tentokrát pořádně. Ne nějaký 2. To nebude jen tak stačit. Ještě.
Opa. OK, trošku se to začíná motat. A moja píše, jestli nejde s náma. Už se to začíná celý motat. Pojedeš s náma? S námi? Ej. No tak uvidíme, co napíše, jestli bude chtít je taky. Ona už tam je v tom klubu, tak... Jenom se dám trochu toho džusu. Aby nepoznal nějak, že piju. Zase. Fuj. Trošku se držet na nohou. Ježiš. Maria, Pane bože. Kurva, tady se to se mnou motá. No, tak jedu fajněji. Snad nechlastá zase. A už bych asi jako se s ním ani bavit nějak moc nechtěl. S alkoholem asi nemá cenu bavit. Musím aspoň trošku vystřízlivět. Nevím, řeknu mu, že jsem třeba na záchodě, nebo nevím. Doufám, že si pospíší, protože pospícháme. Nějak na něj kašlu. Nechci, aby mě viděl takhle. Dělej, hlavou pitomá. Myslím, že tady ještě není. Prosím, hlavo, nech mě střízlivět. Čau. Čau. Ty jsi chlastal? Jsem si trošku něco dal na uklidnění. Jo, tak na uklidnění. No tak když si domů lehnout, já nechci jet s tebou nikam. Ale... Já jsem říkal, že nechci, aby si chlastal. Co uděláš, znova chlastáš? Jde či domů, já jdu sám. No, prosím. Až budeš střízlivý, tak možná napiš. A možná se s tebou ještě někdy půjdu někam. Třeba na kafe. Čau. Ahoj. Proč to... Jsem neměl stát. Jo. Ty vole, jestli nepřestane chlastat, tak já se s tím už nikdy nechci vidět. Se nebudu bavit s nějakýma alkoholikama, co jsem jako. Co jsem tu zase provedl? Uvidím, jestli mi třeba napíše, se třeba omluví, nebo já nevím, něco. Čeká nějakou omluvu od něj asi. Jsem to... Shit. No, oni mají dneska jako otevřený už jenom hodinu. To si tam moc přítelkyni nebo budoucí možná přítelkyni neužiju.
No tak uvidíme. No ahoj, hezky tady tancuješ. Škoda, že budete zavírat za chvilku. Jo, jasný. Musíme to... Jo, a máš tady zůstáváš přes noc. Jsem si, že půjdeš ke mně. Doufám, že jsem to ještě tolik nepokazil. Já doufám. Prosím, že mi ještě odepíše. Asi... Aby, jak já pojdu to asi sám no domů, tak zatím zítra se uvidíme, když tak ahoj. Prosím, odepiš. Co tady psal zase ten alkoholik. Fajně moc mě to mrzí, ale nějak omezím ten alkohol nechci. Hezký. No, jedu domů. Odepisovat asi nic nebudu teď. Nechci od něho přijít. Co zase vyvádím? Jo. Tohle nejde. Nechci, fakt to ne.